Ocitli se v pekle. Hele, ty jsi byl v Terezíně. Hledá se spousta lidí pro Kanadu. Ale nevzdali se. Našli jeden druhého a to jim dalo sílu vzdorovat K čemu jsou ta čísla? To jsou telefonní čísla do nebe. všem příkořím a ponížením. Bolest a strach je nemohli zlomit. Než dnu. Zdálo se mi o tobě. I kdyby chlap umíral touhou, nesmí dát nic najevo. Ani ve chvílích největšího zoufalství nestráceli víru, Vítám tě ve světoznámé škole Berlitz. že se jim podaří najít společné štěstí. Já si mu nemohu. Dokázali přežít všechno. To nejhezčí, co může člověk udělat, je zachránit někomu život. Kdo ti dal druhou šanci? Byl jsem to já. Kolet. Přežijeme. Protože láska je silnější než smrt. Jiří Mádl a Clemence Thiely v křehkém příběhu lásky podle novely Arnošta Lustiga. Kolet.